Vybíjící kokos, viď? Ale jak vybíjí si to, tak to bylo hustý. Jsi trdlo. Hele, To si trdlo má. ono ho podvedlo, že tam to lístí, ale zapomeňte. Ukaž, co umíš. Ukaž, co umíš. Jak se válíš? Takhle no. No, jo, my tě vidíme. Schováváš se. Když to už ani si nepamatujeme, vždycky ale já bych si dala pokoj, nebo že se úplně uštva. No to víš, 13 let, už je 13 No, tak už jsi uklidnil, jo? Už jsi vybouřil. Dobrý zase, tak už dobrý asi. Pozor. Tam Max zajel taky, jo. Tam to vede tady teď. Nevím. To si hned koukám.